Vítejte na webu Common PreCheck, centrálním nástroji pro rezervaci slotů pro Fairlink na letišti Frankfurt. Prostřednictvím systému Common PreCheck centralizujeme rezervaci slotů pro pracovníky odbavovacích zařízení u brány 2 v Cargo City South. Tím se zkracují čekací doby a minimalizuje se objem provozu v Cargo City. Nyní se však podívejme, jak rezervace slotů pomocí funkce Common PreCheck vlastně funguje. Nejdříve je třeba zvolit cíl vaší cesty. V současné době jsou do systému Common PreCheck zapojeni 4 zpracovatelé nákladů: Celebi, FCS, Luke a Schenker. Nyní zadejte všechny požadované údaje a poté klikněte na Uložit a odeslat. Existují 2 možné scénáře. První scénář. Okamžitě je vám přidělen slot. Druhý scénář. Slot není nalezen okamžitě. Byl vám přidělen slot? Pak se vám nyní zobrazí následující obrazovka. Obsahuje všechny důležité informace, jako je čas zahájení a číslo rampy. Obdržíte také SMS se všemi informacemi. SMS obsahuje také číslo, na kterém se musíte zaregistrovat v registrační kanceláři přepravce. Pokud pro vás nebyl nalezen žádný vhodný slot, zobrazí se tato obrazovka. Vyskakovací okno vás informuje, že obdržíte SMS s dalšími podrobnostmi o slotu. V takovém případě se můžete vrátit ke svému vozidlu a co nejdříve budete prostřednictvím SMS informováni, že slot byl úspěšně naplánován. Důležité. Parkování na parkovišti s neomezenou registrací je možné pouze po dobu 30 minut. Pokud máte do začátku vašeho slotu více času, můžete využít jedno z parkovacích míst pro nákladní automobily, které se nachází v blízkosti. Kromě parkoviště pro nákladní vozidla u brány 32 se západně od Cargo City South poblíž brány 31 nachází další parkoviště pro nákladní vozidla. Nakonec odjeďte 30 minut před začátkem času vašeho slotu, abyste se včas dostavili k překladišti. Poté se můžete jako obvykle zaregistrovat v registrační kanceláři. Děkujeme, že využíváte společnou předběžnou kontrolu a uvidíme se v Cargo City Sud.